exkurzi v Pars der Men, nová, naprosto značí. Prosím, tady děti. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych jménem Parsu, akciové společnosti Pars Nova, současně jménem i Škodovky, která je 100% akcionářem. Chci poděkovat všem zaměstnancům, současným zaměstnancům i předchozím všem kolegům, spolupracovníkům za jejich kvalitní a náležitou práci, která pomohla Parsu udržet tam, kde je, a dále ho rozvíjet. A současně bych chtěl poděkovat i městu Šumper. 60 let, aby se firma rozvíjela nejméně stejně dobře. A ještě nesmím zapomenout na jednu věc, protože slavíme také Den dětí a děti jsou nadějemi našeho národa, tak ode mě velká gratulace všem dětem tohoto města a okolí. Jako větrník, to zas byl den, teď už je mi hej, zrovna mě léčí správný vytřok. Hraj mi, Nike, pro mě hit, já se chvíli nesmí zastavit. Hraj mi, Nike, pro mě hit, já se chvíli nesmí zastavit. Pouštěj desky, nepřestávej hrát, dnes už vůbec nemusí mít smát. Děkujeme. Rekonstruoval lokomotivu, co se tady vyrábí. Otevřel Honzík. Toto je pohled do kokpitu. A kde a ten volant, dědo, nebo čím tady se řadí? Tady se řadí. A pak tady jsou ještě taky mezi rychlosti. Tady je vláčka. Zájem o svezení je velký. Tak tady jsme teďka ve vnitřku v montážních halách. Rozpracovanost. Tak. Přestože je deštivo, tak zájemci o zhlédnutí výrobku Pars poměrně hodně. Ty proměním. Jeden je speciální, to jsem říkal, to je tady ten. Ten dokáže takhle pískat, znáte to? No a vy teďka budete hádat ten pískací míček, ten nepíská, a teďka dávajte pozor. Já vždycky vyměním ty míčky a vy pak máte jeden pokus máčkou míček, o kterém si myslíte, že píská. Jeden pokus. Kde je pískací? Ne, tady. Teď je to jasný? Sakra. Škoda, mohlo to trvat díl, ale nevadí. Ve skutečnosti potřebujete tohle pískat, když to chcete dělat. Což je jasný, takže já si vezmu ty míčky. Renato, zapískejte si, že to fakt funguje. A teď konec. Děkuju. Můžete takhle tam, jo, prosím, můžete tady, pravda? Zvládnete to. Já se svým hodím, tak. Máte spojování čínských kroužků. Je úplně zcela v pořádku, takže já moc děkuju.
vracím tady bundu. Díky moc za asistenci. Děkuji. Taky děkuji. Díky, taky díky. Díky. Děkuji, super. Dámy a pánové, to byly moji dva pomocníci, můžete se vrátit na svá místa. Počkej, mami. Jo, tady. Když tak můžete tady. Tak dámy a pánové, vám moc děkuji, to bylo vlastně všechno. Přeju vám příjemný odpoledne, nebo ještě možná dopoledne. Mějte se moc pěkně a děkuji, že jste přišli. Děkuji moc. Děkuji. Richard Nedvěd. A pitíčko si tady nechal. Dámu, která za námi přijela z hlavního města a která vydala v těchto dnech svoje dcerečko, jmenuje se Eliška. Oh,